kolik dívek a žen z Bohumína může říct, že se jejich fotka objevila v časopisu nebo na billboardu. 16-leté Anetě Frodlové se to povedlo. Studentka druhého ročníku gymnázia Františka Živného se stala jednou z tváří letní kampaně velkého obchodního centra. Mimo to má za sebou televizní zkušenost a je úřadující první vicemis Bohumína. Dopoledne školní lavice a skripta, odpoledne boty na vysokém podpatku, módní oblečení a tým vizážistů a fotografů kolem sebe. Aneta Frodlová vstoupila do světa fotomodelingu před 2 lety. Od té doby propůjčila svou tvář stovkám fotografií. Já jsem ve 14 letech šla na casting do Ostravy, kde mě vlastně přijali do mé první agentury a ta mě vlastně přivedla k mým prvním zkušenostem s focením, s přehlídkami. Mě to strašně baví pohybovat se v tomhle světě a hlavně poznám spoustu nových lidí. A podívala jsem se teda zatím po České republice. Vyzkoušela si focení i v zahraničí, ale zatím dává přednost práci doma. Mimochodem, 177 cm vysoká kráska účinkovala v upoutávce celostátní televize a byla tváří letní kampaně Ostravského obchodního centra. Její fotka visela na billboardech. Pro mě bylo nejzajímavější teda to focení na ten billboard nebo na tu kampaň, protože tam pan fotograf s panem grafikem teda řešili takové věci, které vůbec jsem netušila, že se můžou řešit. A fotili jsme vlastně jednu fotku strašně dlouho, asi 4 hodiny. Je to procházka růžovým sadem, dívá se tak, jak by se měla dívat, nelapá, že by nevěděla, jak se má postavit nebo tvářit, takže je to s ní úplně pohodové, řekla bych, že jí to určitě jde. Letos v dubnu se Aneta stala první vicemis Bohumína. Předtím bodovala v ostravském kole dívky roku a dostala se až do celostátního finále, kde skončila 6. Předváděla v Ostravě, Klimkovicích i doma v Bohumíně, na přehlídce pod širým nebem. Mě to baví, takže, ale je to hodně práce. Strašně spousta lidí se na tom podílí a vstávat brzo ráno a je to hodně jako náročné, ale mě to baví, takže já to beru jako zábavu. Aneta nechce být jen hezkou tvářičkou. Aktivně se věnuje třeba volnočasovému klubu u létající ryby v salonu Mariška. Zde spolupracuje s tamními mladými producenty ze skupiny Chef Production. Anet byla jedna z prvních lidí, kteří nás podpořili v přípravě projektu Chef Production, který spadá pod volnočasový studentský klub u letající ryby. Pomáhala nám s přípravou choreografií a v našem dalším realizačním týmu Fashionable, kteří tvoří sami mladí lidé, je jeden z těch, který má klíčové slovo během výběru modelek. Spolužáci mi říkají, že mě viděli prostě, že viděli moje fotky třeba na Facebooku nebo v časopise, byla jsem v jednom časopise. A stalo se mi teda, že v nákupním centru, mě, když jsem tam byla s tou kampaní, takže mě tam poznalo pár lidí. Aneta se svěřila, že by se chtěla stát právničkou. A co by ne, vždyť i doktorka práv může být kočka, co říkáte.